Asi ranní pohádku, Větuška Kleofáše, nebo obráceně. A líbila se ti ta pohádka? Jo. A jaká postava se ti tam líbila nejvíc? Čarodějnice. Čarodějnice. A proč ti líbila zrovna čarodějnice? Protože měla dlouhý nos. A jo. A čarodějnice byla v pekle, jo? Ne. Aha. Kotli. Aha, dobře. A na co pak se tě ještě zeptám? A dopadla ta pohádka dobře nakonec? Nebo jak to vlastně dopadlo? Dopadlo to tak, to nevím. No, tam byl čer. Ale ta princezna byla v pekle. A proč byla v pekle? Protože něco těm čerkům vzala. Takže vlastně, a dopadlo to tak, že ta Větuška si nakonec toho čerta z toho pekla odvedla. Takže to bylo dobrý. A děti jak hrály? Rozuměla si jim dobře, když mluvili? Moc ne. Moc ne, no. Tak oni asi nemají ještě tolik zkušeností, musí to vypilovat. A líbilo by se ti taky hrát divadlo? Ehe. To je co? Ehe. Jo. Takovýhle cucálky, tam nechceme. Mňau. No, tak to byl náš náhodný divák.